oslavách, kterých jsme byli společně svědky při našem minulém setkání, přicházejí opět chvíle jaksi všednější, ale to je samozřejmě velice relativní. Nikde není psáno, že třeba už dnes neuvidíme chvíle tak napínavé, že na nějaké všední myšlenky nebude čas. Pro pořádek vám ještě připomenu naše známé telefonní číslo 906 500 900. A teď už se začnu věnovat panu Romanovi Nekvapilovi z Mostu. Ovlivnili myšlenky na to, že jste tedy v horkém křesle, nebo že v něm brzy už zase budete, váš denní režim, řekněme, nebo denní rytmus? Ani ne. Ani ne, určitě. Byl jste ledově klidný, říkal jste si, ono to nějak dopadne. Ledově ne, ale klidný, se dá říct. A teď je jaká situace zrovna? Teď je úplně opačná. Úplně opačná. To bude v pořádku, až si budete odnášet 10 milionů, tak budete mít myšlenky jenom ty nejlepší. Samozřejmě tady opět přivítám vaši manželku Jarmilu. Vás bych se zeptal, zkoušela jste nějak třeba svého manžela? No, jenom něco. Něco. Z jakých oborů jste tak zabrousili, to nevyzradíte. Z taktických důvodů třeba vy. Ať vám to řekne manžel. Manžela se budu ptát úplně na jiné věci, budeme mu klást otázky, které nám tady počítač ukáže, no a uvidíme, jak daleko se dostanete. Teď vám ještě, protože začínáme, řeknu něco k pravidlům a pak už se do toho pustíme. Máte před sebou tady 14 otázek, protože na tu první jedinou jste minule správně odpověděl. Bíle jsou jako vždy vyznačeny záchytné body, to je otázka 5. a 10. Máte ještě všechny 3 nápovědy, 50-50, přítel na telefonu a pomoc diváků tady v sále. Hru můžete kdykoliv ukončit a to, co jste vyhrál, si odnést, pokud ovšem definitivně nevyznačíte odpověď u následující otázky. To je tedy vše, co vám mohu na úvod říci a teď se pustíme do otázek. Čeká vás otázka 2. za 2000 korun. Které z těchto ženských jmen není odvozeno z názvu rostliny? Za A. Lebedová. Za B. Koukolová. Za C. Kovaříková. Za D. Heřmánková. To je to za C. Za C Kovaříková, myslíte. Mám označit Cčko, dejme Cčko. Vy jste odpověděl správně, máte 2000. Třetí otázka za 3000 korun. Který z těchto živočichů spí zavěšen hlavou dolů? Za A žirafa, za B gorila, za C netopír, za D křeček. Perfektní možnosti. Záludná otázka. Dejte do toho všech. Dám. Zůstane při tom Cčku. Cčko. Mně se teda ta žirafa líbila víc. Chcete Cčko? Dejme Cčko. Zase jste to uhodl. Otázka za 5000 korun. Jakou přezdívku měla ve filmu Princezna se zlatou hvězdou na čele princezna Lada? Za A. Kočičí kabátek. Za B. Kočičí kožíšek. Za C. Myší kabátek. Za D. Myší kožíšek. Je to za D. Myší kožíšek. Za D. Myší kožíšek. Určitě. Dejme Dčko. Film natočil v roce 1959 režisér Martin Fritsch. Princeznu hrála Marie Kyselková. A skutečně jí říkali myší kožíšek, protože v něm chodila oblečená. Máte 5000. První záchytný bod, otázka za 10 000 korun. Který z uvedených živočichů neklade vajíčka? Za A motýl. Za B hlemíšť, za C krokodýl, za D kloka. Já bych poprosil diváky. Diváky, dobře. Otázka pro diváky. Diváci už si disciplinovaně berou svá hlasovací zařízení. Já jim samozřejmě zopakuju otázku. Který z uvedených živočichů neklade vajíčka? Za A motýl, za B hlemíšť, za C krokodýl, za D klokan. Hlasujeme teď. Hmm.
78% diváků přítomných tady v sále se domnívá, že vajíčka neklade klokan. A ostatní možnosti jsou motýl, hlemíšť, krokodýl, lískali 7, 8 a 7%. Dejte D. Přesvědčilo vás to. Mohou se diváci zmýlit, to víte. Chcete přesto Dčko? Dejme Dčko. Klokan, už někdo začal tleskat. Je to pravda, klokan neklade vajíčka, máte 10 000. To byl divák, který už si byl jistý. Děkuji diváku. Děkujete, no vůbec byste neděkoval. Pomohli vám k 10 000. Máte svůj klid poměrně jistý, o 10 000 nepřijdete a můžete se podívat díky tomu i na 6. otázku za 20 000 korun. Na který hudební nástroj se doprovázel americký zpěvák Jerry Lee Lewis? Za A na kytaru, za B na bicí, za C na klavír, za D na trubku. Jerry Lee Lewis. Tak na jaký z těch nástrojů tak mohl hrát? To bude horší. Asi bude další nápověda. Máte ještě dvě? Pořád si ještě můžete vybírat. Padesát na padesát chcete, dejme ji tam. Zůstala kytara a klavír. To jsem tam, kde jsem byl. Si ho představte, buď tedy tak, anebo tedy tak. Co by se vám líbilo víc? Nemám vůbec ponětí. Třeba někdo z vašich přátel? Ne, nemyslíte, že ne? Kytara se nabízí, ale ona to nemusí být. Zrovna tak se může nabízet klavír, taky to je pořád 50 na 50. Ale třeba je to ta kytara. Ne, to opravdu nevím, budu hádat. Že si jakhle střihnout třeba, to by to nejde vlastně, to byste. Zkuste ten klavír. Klavír. Nápovědu nevyužijete, kterou máte. Pak se může stát, že už ji nevyužijete nikdy. Chcete tedy klavír? Dejme klavír. Jerry Lee Lewis. Čelný představitel rock'n'rollu a stylu, kterému se říká country and western music. A doprovázel se přitom, on to tak ukazoval, na klavír, je to správně. To mi dal. Už jste se těšil na odchod a já vás takhle tady... Netěšil, ale už jsem se viděl mezi dveřma. No vidíte, a jste tady. Vy tady sedíte a sedět budete ještě nějakou dobu. Přinejmenším do příští otázky. Tak, nechcete se napít třeba po tom vzrušení? Nechcete, dobře. Podíváme se na 7. otázku za 40 000. Největší africkou zemí je za A Tunisko, za B
Egypt, za C Súdán, za D Etiopie. Zaplať pánbu za tu otázku. Je to C-čko, Súdán. Súdán, určitě. A proč zrovna Súdán? Protože je největší. No to je poměrně vyčerpávající odpověď, ale jste si jistý? Jsem. Nás musí... Určitě. Mám dát Súdán tedy. Trváte na tom? Dejme C-čko. Ta země má rozlohu 2,5 milionu čtverečních kilometrů. Další země v pořadí jsou Alžírsko a Kongo, nebo taky Zair se někdy jmenovala. Hlavním městem Chartum. No je to správně, je to Súdán, máte 40 000. Takže v zeměpise jste silný tedy. No, jak kdy a jak v čem. A teď jste tedy byl silný přímo jako Rambo. To přinejmenším, ne-li víc. Měl jste takovéhle svaly, co se týče této otázky. Uvidíme ovšem, co s vámi udělá otázka osmá za 80 000 korun. Která z následujících žen byla matkou Jana Křtitele? Za A. Marie, za B. Aneška, za C. Magdalena, za D. Alžběta. Ten zeměpis by byl lepší teda. To asi by bylo moc jednotvárné. Představte si tady 15 otázek ze zeměpisu. To by nikoho nebavilo. Takže si dáme poslední nápovědu. To můžeme zařídit. Ale musíte nám tedy říct si nějaké jméno, protože... Paní Helenu. Paní Helenu? Zavoláme paní Heleně. Nekvapilová. Dobrý den, tady Vladimír Čech, soutěžní hra Chcete být milionářem. Když se jmenujete Nekvapilová, tak pana Nekvapila patrně znáte, že? Ano, to se dá z toho poměrně snadno odvodit. Žádá vás o pomoc. Ano. Jste ochotná mu pomoci, nebo to zavěsíte? Jsem ochotná mu pomoct, když budu vědět. To je pro něj dobrá zpráva. Určitě už se začal usmívat. Tak to je dobře. Teď ještě, jestli se bude usmívat, až i potom, co mu tedy nějakým způsobem pomůžete, eventuálně. Máte na to dohromady 30 vteřin, potom se spojení přeruší, to oba víte. Takže, pane Nekvapile, můžete začít teď. Ahoj. Pomalu. Prosím tě, která z následujících žen byla matkou Jana Křtitele? Marie, Aneška, Magdaléna, Alžběta. Jana Křtitele? No, tak to... Marie, Aneška, Magdaléna, Alžběta. Řekla bych Magdaléna, ale je to tak, Romane, na 50%. Víc ne. Děkuju. Tak. Tip se dostal. V podstatě dá se říct, že jste na tom asi podobně, jako když jste si vzal nápovědu 50 na 50 tím pádem. No. No, hůř, protože tady jsou čtyři jména. Ukažte mi ty možnosti, ať vidím, do čeho jdu. Zamávejte mi s papírkama. Dobře, dobře. Stočí vám před poklávím ta jedna možnost, jo, takhle. 80 tisíc. Můžu ještě to nějak podbarvit. Posadím svou violu, naladím co možná nejhlouběji. 80 tisíc. Krásná částka. Přemluvil jste mě, já to zkusím. Dejte to C-čko. C-čko, Magdalenu tedy. Dáte na paní Helenu. Maminku předpokládám. Chcete C-čko? Trváte na tom? Dejme C-čko. Jan Křtitel označil Ježíše za beránka božího. Otcem Jana Křtitele byl Zachariáš. Matkou byla žena,
která se jmenovala Alžběta. To je správná odpověď. Alžběta, tak. Nedá se nic dělat. Nedá, no. Manželka se tváří tak nějak trošku částečně smutně. Ne. Můžete přijít příště vy, prohodit si to. Manžel určitě vás přijde doprovodit. No, 10 000. Ukázal jsem vám sumu, kterou nakonec ode mě nedostanete, ale 10 000, no. Je to mnohem lepší, než odejít s prázdnou. Tady máte symbolický šek. Mějte se krásně. Naschledanou. Po 201. jsem přijela 10 hráčů a to znamená, že na další jubilejní proslovy si budeme muset zase nějakou dobu počkat. Je to stejné, jako když někdo oslaví 40 a kamarádi mu škodolibě řeknou, že už mu táhne na 50. I nám tedy táhne na 300. pokračování. A tu cestu začneme s těmito hráči. Zbyněk Kristen Bohuslavice. Jaroslav Morský Ostrava. Růžena Bohuslavová Ústí nad Labem. Jiří Pavlát Rýžoviště, Bohumil Kovařík Svitavy, Herbert Winkelmann Dolní Čermná, Jan Havlík Ústí nad Labem, Františka Langerová Mohelnice, Vojtěch Souhrada Praha, Petr Červinka Polešovice. Protože klíč k postupu do hlavní hry je dostatečně známý a oskoušený, nebudu ho zbytečně vysvětlovat a raději požádám o zadání soutěžního úkolu. Seřaďte podle české abecedy následující slova. Za A Iveta, za B Kvido, za C Xantipa, za D Vanda. Před vyhlášením výsledků tradičně zopakuji soutěžní úkol. Seřaďte podle české abecedy následující slova. Správná odpověď? Kvido, Vanda, Xantipa, Iveta. Správně odpověděli? Jediný člověk, Vojtěch Souhrada. No a ten také samozřejmě zvítězil. Pan Vojtěch Souhrada z Prahy usedl do horkého křesla, ale vy už jste taky patříte k vytrvalcům. Já už jsem pamětník, ano. Aha, kolikrát jste tady byl schválně? Dneska po čtvrté, takže se nedá říct ve vašem případě do třetice všeho dobrého. Jste úředník ve vývozu. A my už jsme na tom tak dobře, že můžeme vyvážet úředníky. No, tak... Myslím, že ano, do některých méně vyspělých zemí. To je zajímavé, vidíte, vývozní artikl. Líbilo se vám na Maltě v Emirátech, myslíte Spojené arabské ano. Emiráty. A co vás tam zaujalo? Tam běžně lidé přece jenom asi nejezdí. Je to především teda velice malebný exotický prostředí a notabene mě tam zaujalo, to bylo před asi 20 lety, pracovní tempo, protože tam stavěli Švédi, tam stavěli domy tím způsobem, že hrubou stavbu hnali jedno patro jeden den, prostě. Páni. To bylo, když se při práci myslí, tak to prostě odsejpá. No, to je právě ten problém, ale vaši oblíbenci John Wayne a Josef Hlinovas, co mají společně? Oba hráli pistolníky, pravda? Josef Hlinovas jenom v jednom pistolníky filmu. Pistolníky, já mám nesmírně rád kovbojky a westerny a takový prostě muže. Takový ostřejšího charakteru trochu. Josef Hlinovas vám připadal hodně ostrý, prosím. No, to... Výhru byste dal na benzín a kuřivo. To tady ještě nezaznělo, že byste si koupil třeba takový velkosklad cigaret, který chcete říct. No, řekněme, že se umím odhadnout. V publiku kamarádka Eva. Dobrý večer. Dobrý večer. Připravoval se nějak speciálně váš přítel, pan Souhrada? On to nepotřebuje. Je to chodící encyklopedie? Ne. Pokud se přehrneme přes pohádky, tak je to v pohodě. No tak, hned si vás vyzkoušíme, pane Souhrado. Pro pořádek ještě chcete něco říct k pravidlům? Poprosil o schovývost, nejsem žádný Einstein. Ale už jste tady byl tolikrát k pravidlům. Nemusíte nic slyšet. Podíváme se tedy na první otázku za 1 000 korun.
Co je moudřejší večera ve známém českém přísloví? Za A ráno, za B dopoledne, za C poledne, za D odpoledne. Ačko ráno. Ačko ráno. Dejme Ačko. Ráno moudřejší večera, máte 1000 korun. Otázka za 2000 korun. Tradiční výrobou perníku proslulo město za A Plzeň, za B Ostrava, za C Pardubice, za D Liberec. Cčko Pardubice. Cčko Pardubice, myslíte. Dejme Cčko. To jsem v Pardubicích žil nějakou dobu a když ho pekli, tak to krásně vonělo po celém městě. Máte pravdu a 2000 k tomu. Třetí otázka za 3000 korun. Co pomyslného nasadí na hlavu žena svému muži, když mu bude nevěrná? Za A svatozář, za B oprátku, za C korunu, nebo za D parohy? Je to Dčko parohy. Dčko parohy. Dejme tedy Dčko. Muž se poté, tady napsal honos, označením paroháč. Konuto. Pokud se to tedy na to přijde. No nevím, jestli se honosí, ale každopádně se tomu tak říká. Je to pravda. Čtvrtá otázka za 5000. Která z plodin nepatří mezi ovoce? Za A jablka, za B mrkev, za C třešně, za D meruňky. Je to Bčko mrkev. Bčko mrkev. Ano. Dejme Bčko. Mrkev je zelenina, máte 5000. Otázka za 10 000 říká první záchytný bod. Podívejme se na ní. Co znamená ve slovenštině slovo stávka, jak je psáno? Za A zastávka, za B sazenice, za C sázka, za D sazba. Cčko sázka. Cčko sázka, myslíte? Vím. Víte. Dejme Cčko. Řekl jsem stávka, správně se dočte stávka. Stávka, stavice. A ta stávka, tedy česká, je ve slovenštině štrajk. Odpověděl jste správně, máte 10 000. Jestli si mohu dovolit to zhodnotit, byl to suverénní výkon. Vaše přítelkyně zatím. Vám důvěřovala zatím tedy právem. Pohádku jste tam žádnou neměl dokonce, takže tím pádem... Tomu za ty dary. Myslíte si, že na nějakém Křemílkovi by byly problémy? Ano. Vidíte. Já se předpokládám, že v těch vyšších patrech už takové otázky nebudou, i když kdo ví. Podívejme se na 6. otázku za 20 000. Která léta se váží k oficiálnímu názvu naší země? Československá socialistická republika. Za A 1991 až 1992. Za B 1969 až 1990. Za C 1918 až 1989. Za D 1960 až 1990. Za D 1960 až 1990. Za D. Vy jste vůbec nepřemýšleli. Ne. Nemůže to být škodlivé. Se uvidí. Chcete Dčko? Chci Dčko. Dejme Dčko. Název byl přijat 11.7. toho roku národním shromážděním. V březnu toho posledního roku, konečného tedy pro tento název, došlo ke změnám názvu státu na Česká a Slovenská federativní republika. Ten název tedy nevydržel nijak zvlášť dlouho. A vy jste odpověděli správně, je to skutečně v rozmezí 1960 až 1990. Máte 20 000. Sedmá otázka je tady. Za 40 000 korun napětí vzrůstá. Kolika nejvíce let se podle Genesis dožil Metuzalém? Za asi 150 let.
za B asi 300 let, za C asi 600 let, za D asi 950 let. Dčko asi 950. Dčko 950, myslím. To přece ani není možné. Tenkrát to možný bylo. Nechcete ubrat přece, to mně přijde úplně... Mně taky. Taky, že jo? A přesto to chcete dát? Přesto to chci dát. Já nerozumím, nechce nápověru nějakou. No co? Chcete Dčko tedy? Dčko. Dejme Dčko, když myslíte, jo? No. Je to tedy, já nevím, jak bych vám to řekl, ono jsou ještě jiné zdroje, ty uvádí až 969 let. Ano. Ale odpověděl jste správně, máte 40 000. Přítelkyně, zatím se tváří, to čekala. Vy jste čekala, že to bude takhle hladké. No, nečekala, ale držím palce, dělám, co můžu. Děláte se mnou, vidíte, to je dobré, no. Máte v zádech takovou pojistku, to se to potom soutěží. Osmá otázka za 80 tisíc. Ve které evropské zemi platí jiný rychlostní limit na dálnicích než u nás? Za A v Itálii, za B v Nizozemsku, za C v Chorvatsku, za D v Turecku. Zkusme 50 na 50, pane Čech. Dejme 50 na 50. Nizozemsko a Chorvatsko tam zůstali. A nás zajímá, kde je jiný rychlostní limit na dálnici. Nápovědu na to nemám. Holandsko je v Evropské unii, takže tam by mohli mít ty předpisy dost sjednocený. V Chorvatsku jsem po dálnici jezdil, ale nevím, jaký tam měli limit. Já mám pocit, že tam měli 120. Pane Čech, prosím vás, dejte Cčko. Každopádně se za chvíli dozvíte, jestli jste náhodou neporušil předpisy tam. Jsem neřekl, jak jsem měl rychle. Nebo jestli jste náhodou jenom tak, jestli jste se k ním ani nepřiblížil třeba. Třeba jsou to taky nějaké postihy, ale... Zkusme dozvíte, to. Nechcete nějakou nápovědu ještě? Zatím ne. Vidím, jestli nejste jistý. Nejsem si jistý, ale zkusme to Cčko. Dejme tedy Cčko. Správná odpověď zazní až za chvíli. Bude pauza. Znovu jste se vrátili do míst, kde se může hráči, který neudělá chybu, vyplatit až 10 milionů korun. Číslo, které má moc vás sem přivést, je 906 500 900 a přivedlo sem i pana Souhradu. Ten řešil před chvíličkou otázku 8 za 80 tisíc. Ta zněla, ve které evropské zemi platí jiný rychlostní limit na dálnicích než u nás. Po nápovědě 50 na 50 tam zbylo Nizozemsko a Chorvatsko. Pan Souhrada zvolil Chorvatsko. Přičem mi říkal, jestli není jistý, protože tam sice byl, ale nepamatuje si. V Nizozemsku jste byl? Ne. Nebyl, nejezdil jste tam autem. Takže kdybyste jezdil v Nizozemsku autem a pamatoval jste se na to, tak byste věděl, že v Nizozemsku je rychlostní dálniční limit 120 km. To znamená správná odpověď Nizozemsko. No a máte 10 tisíc. Přítelkyně je drobátko zaražená, ale je to tak. Přesně jak jsem říkal. Na benzín, na kuřivo. Na benzín, na kuřivo vám dám 10 tisíc. Tady je máte, takže si je užijte, ale kouření škodí zdraví.
Startovní pole je tedy zase o jednoho závodníka chudší, ale ti, kdo zbyli, myslí naopak určitě na zbohatnutí. Jako naprosto vždycky, k tomu ale musí absolvovat další rozstřel a pokusit se vyřešit tento soutěžní úkol. Seřaďte železniční stanice v pořadí, v jakém jimi projíždí vlak z Brna do Prahy. Za A Pardubice, za B Česká Třebová, za C Kolín, za D Choceň. Takový byl úkol, který soutěžící řešili. Seřaďte železniční stanice v pořadí, v jakém jimi projíždí vlak z Brna do Prahy. Správná odpověď? Česká Třebová, Choceň, Pardubice, Kolín. Správně odpověděli? A vítězem se stal Herbert Winkelmann. Pan Herbert Winkelmann přijel z Dolní Čermné. Kde je Dolní Čermná přesně? No, to je mezi Leničkronem, ale je to Hradem v Ústeckém okrese. V Ústeckém okrese, takže v Ústeckém, ale kterým? Jo, Ústí nad Orlicí. Ústí nad Orlicí, jak východní Čechy, protože když řeknete v Ústeckém okrese, tak to by mohlo být taky sever. V současnosti jste v důchodu, jste ženatý, máte 3 děti, 5 vnoučat. To je dobré, to je není tak moc, já počítám, že jich bude víc. Tak... Bude jich víc, ještě se rozmnožíte. Ještě se mě má kloužení. Tak... Domluvíte se německy, no, tak to ovšem s jménem Herbert Winkelmann není zase takové překvapení, že se domluvíte německy tedy. Dříve jste hrával v dechovce na trumpetu. No, to já ještě hraju občas. Hrajete? A to je docela těžké hrát na trumpetu, pokud vím. Vyloudit ten čistý tón, to není tak jednoduché. Tak když máte hrudník... A tam je ten nákysk takový, že... To už tam jenom tak prskáte do toho, to už je to nejlehčí. A stalo se vám někdy, že jste ujel opravdu, to se stane, to tak zabije ta trumpeta někdy. A to, bere se to jako ostuda pro trumpeťáka, když takhle ustřelí? Nebo ne? Bere, to by se nemělo stávat. No tak dělá se spíš legrace, ale ostuda to je, no. Výhru byste dal na opravu domku, něco byste dal dětem, no a část z vašeho rozvětveného příbuzenstva tady můžeme spatřit. Syn Ondřej, vnuk Ondřej. Dva Ondřejové vás přišli podpořit. Co tedy tatínek a dědeček, jak se připravoval? Mohli byste nám něco nastínit ze zákulisí? Měl nějakou speciální přípravu? Nemá žádnou přípravu. Nemá? Ne. Křížovky celý život. Křížovky, jo? No tak přece jenom něco, no vidíte, to by se mohlo hodit. Jak to dopadne ovšem, to uvidíme. Za chvilku teď vám položíme první otázku a nejdřív se vás zeptáme, jestli chcete něco vpravit. No a teďka jsem tady slyšel. Slyšel. Takže nechcete, takže teď tu první otázku za 1000 korun. Spavou nemoc přenáší moucha, za A cece, za B ňamňam, za C pchápchá, za D čaučau. No, to je pěkný. Já si myslím, že ta cece si udělá při tom ňamňam, že jo? Ale bude to ta cece za A. Cece myslíte. Dejme Ačko, schválně. Je to druh mouchy bodalky, přenášející původce nakažlivé spavé nemoci. Znáš to bičíkovec. No je to cece, máte 1000 korun. Ale asi lepší se s ní nepotkat, že? Takové ty naše poctivé masážky nám bohatě. Tak já myslím, že u nás ji nepotkáme, že jo. Druhá otázka za 2000 korun. Nejbližším kamarádem hrdiny animovaného seriálu Štaflíka je za A Makarónek, za B Kolínko, za C nudlička, za D špagetka. No je to špagetka za D. Špagetka za D. Dejme Dčko. Autorem animovaného seriálu je Zdeněk Smetana. Ty možnosti rozesmály tady naše diváky. To je dobře, že je tady veselo. Odpověděl jste správně. Máte 2000.
Pro vás je ovšem hlavní, aby bylo veselo vám potom. Právě. Nejraději za co nejdelší dobu, že? Třetí otázka za 3000 korun. Pokud chceme čínský pokrm konzumovat stylovým způsobem, použijeme za A hrabičky, za B krumpáčky, za C hůlky, za D berličky. No, vy máte opravdu sami takový usměvný namítky, ale budou to hůlky za C. Za C hůlky. Dejme Cčko hůlky. Dvojice hůlek se ovládá jednou rukou, odpověděl jste správně. Zatím byly úsměvné, já myslím, že ten humor poměrně brzy ustane. No, uvidíme, jak dlouho vydrží. Čtvrtá otázka za 5000. Jaká je lidská tvář, když je synalá? Za A mrtvolně bledá, za B živě červená, za C nezdravě žlutá, za D strachy zelená. No, živě červený nebo štík by byl dost čilej. A strach už asi taky nemá, a bude to mrtvolně bledá za A. Mrtvolně bledá za A, chcete? Určitě. Jo. Dejme Ačko. Je to správně, máte 5000. Pátá otázka za 10 000, první záchytný bod. Ota Pavel, autor povídek Smrt krásných srdců a dalších, byl povoláním za A úředník, za B dramaturg, za C sportovní redaktor, za D archivář. No a jsem namydlený. Jste namydlený. Chcete jako říct, že jste se mil tedy rád. To se předpokládá. To se mělo pláchnout, ale. Povídky jeho jsem četl, že bych se zajímal o jeho zaměstnání, to ne. No, dám si asi hampovědu diváku. Diváku, chcete? Já divákům, jestli na tom trváte, přečtu samozřejmě znovu otázku. Ota Pavel, autor povídek Smrt krásných srnců a dalších, byl povoláním za A úředník, za B dramaturg, za C sportovní redaktor, za D archivář. Hlasujeme teď. Jedna 60% nejvíc z těch všech možností získal sportovní redaktor, 19% archivář, 13% úředník a 7% dramaturg. Ovšem, někdy se to divákům nepovede. Ale hlas říkám každému, to neříkám jenom vám tady. Takže co vy na to? No já zase říkám hlas lidu, hlad boží. No, 61%, to zase ten hlid tolik nekřičí tedy zas moc. Ale já to vemu C. Vezmete. Cčko chcete. Určitě. Dejme Cčko. Ota Pavel, kromě jiných knih, napsal také knížku Dukla mezi mrakodrapy. Toho zájezdu dnes už vlastně zaniklého fotbalového klubu do Ameriky. Pohádku o Raškovi. Tak, tak. Je to správně, byl sportovní redaktor. No, tak děkuju. Je tady opravdu vzdělaný obecenstvo. Vzdělaný obecenstvo, slyšeli jste, jste tady, no. To je poklon, no, tak to jasné, to je, stačí se rozhlédnout, samé inteligentní tváře. Tak. Začíná přituhovat. Šestá otázka za 20 000. Který z uvedených fotbalistů získal zlatý míč Evropy? Za A Viktor, za B Panenka, za C Vízek, za D Masopust. No, za D Masopust. Určitě. No, já si myslím, že určitě. Nebyl to Viktor? Ne. Určitě ne. Masopust, chcete? Dejme Dčko Masopust, tedy, když musíte. Bylo to v roce 1962. No, to tedy ostatní neměli nárok.
po našem takřka triumfu na mistrovství světa v Chile, kde jsme skončili druzí. Byl to Josef Masopust, je to správně. Sedmá otázka je tady za 40 tisíc pro vás přímo připravena. Kolik malých černoušků patří do titulu detektivky od Agáty Christie? Za A5, za B7, za C10, za D13. Teďka teda to bude hazard. C10. C10. Proč ne třeba B7 nebo A5? To záleží, jako komu se kolik černoušku hodí. Chcete tedy C-čko, říkáte? Nechcete nějakou nápovědu ještě zkusit? Ne. Mám dát C-čko? Ne. Dejme C-čko. To slavná detektivka. Sfilmovaná. Těch černoušků, to byla nějaká taková říkanka dětská. Podle toho se tam vraždilo, že pěkně, pomaličku, že jich zpívalo čím. A bylo jich původně 10, je to správně, máte 40. No, takže syn a vnuk zatím se tváří poměrně spokojeně. Děláte jim radost, zdá se. Chcete jim udělat ještě větší radost? No, aspoň se zvědali na tu další otázku. No. Podívejme se na osmou otázku za 80 tisíc. Velkým hitem se stal duet zpěváka skupiny Queen, Freddieho Mercuryho, zpěvkyní. Za A. Celine Dion. Za B. Montserrat Caballé. Za C. Maria Callas. Nebo za D. Sarah Brightman. A mohla taky přijít později tohle. A kdybyste si to tak představoval asi? Že by to... No tak třeba na ten milionu, no, 2,5. No. No přišlo to na 80 tisíc, vy si s tím nějak musíte poradit ovšem. Máte ještě dvě nápovědy, nic se neděje, zatím ještě no jo, všechno... však na ně dojde. Je před vámi. No, dejte mě 50 na 50. Chcete 50 na 50? Dejme tam tuto nápovědu. Celine Dion a Montserrat Caballé tam zůstane. Mm-hmm. Tak si ještě zkusím telefon. Telefon chcete? Řekněte jméno, my to Pavel. Zařídíme, všechno zbylo. Pavel. Pavel. Voláme tedy panu Pavlovi. Dobrý den, Procházka. Dobrý den, Čech, Vladimír. Soutěž hra Chcete být milionářem. Pan Herbert Winkelmann je tady se mnou. Slyšel jste o něm někdy? Slyšel, no. Tak on vás žádá o pomoc, to poměrně z toho vyplývá všeho. Jste ochoten to učinit? Samozřejmě. Samozřejmě. Máte na to 30 vteřin, to víte. Pan Winkelmann zase ví, že musí přečíst tu otázku tak, jak je tam tedy napsána v této chvíli. No takže nic nebrání tomu, pane Winkelmann, abyste začal teď. Ahoj, Pavle. Velkým hitem se stal duet zpěváka skupiny Queen, Freddieho Mercuryho, zpěvkyní Celine Dion a nebo Montserrat Caballé. Montserrat Caballé. Určitě. Určitě. No tak, není co řešit. Díky. Není co řešit, myslím. Není co řešit. To je znalec. Už jsme tady viděli případů, kdy no, takhle no. Řekl, to není, to je úplně jistě. A nebylo. Jsem vám říkal, že už normu mám splněnou. No normy, tu už mě nevemete. Vždycky od toho byly normy, nějaký úderník je překonal, ale ty normy. No jo, no. Stachano. Já mám o vás starost, no, rozumíte? Dejte tam to B, Montserrat Caballé. Bčko, Montserrat Caballé chcete.
Definitivně, nenecháte si 40 tisíc, to můžete udělat. Soudnící před vámi přesně, to neudělal a... Já bych si je nechal, ale on mě přesvědčil, abych si je nenechal. Čili pak budete nadávat eventuálně jemu. A nebudu. Chcete tedy? No ano, ano, ano. Dejme Bčko, říkáte. Dejme Bčko. Výsledkem společné práce byl hit barcelonské olympiády. Ta písnička se jmenovala velmi jednoduše Barcelona. Byl natočen v roce 1987. V roce 1992 se stal znělkou olympiády. Je to skutečně velmi monumentální píseň, protože zpívali dva skvělí zpěváci, tedy zpěvačka a zpěvák samozřejmě. A ta zpěvačka, o to se jedná, se jmenuje Montserrat Caballé, je to správně, máte 80. A víc už si neřekneme. Až příště. Řekně si, člověk musí umět vybrat. No. Vy jste se vybral správně, nezatížen nápovědami, ale za to jistě pln odhodlání se budete moci příště ovšem pustit do otázky 9. za 160 tisíc. Zvu k tomu i vašeho syna a vnuka. Samozřejmě zvu všechny diváky. A teď se ještě rozloučíme s diváky u obrazovek. Počkejte tady se mnou ještě chviličku. Rozloučíme se jen na dobu nezbytně nutnou, protože internetová adresa www.1.70.cz i telefonní číslo 906 500 900 vás na pokoji určitě nenechají. Přijďte si zasoutěžit, těšíme se na vás. Na shledanou.